samo Davidské divadlo své diváky upozorňovalo, že inscenace Ucpanej systém je nejsprostší v jeho historii. Stal se s ní divácký hit, který nyní končí více než 11 let po premiéře. Derniéra to bude velkolepá, představení totiž ve středu večer streamují kina po celé zemi. Říkáme tomu krvavé stahování, přiznává herec a umělecký šéf souboru Martin Myšička.